Tak už konečně, už to teče. Podle představ, jo? Jo, jo, je to super. No. To je historický okamžik, tak to je asi. Nejsem jako to.
musím brzy zavazit. Můžeš ještě, jo? I don't speak. Jasně, jasně, ale já ti nás říkám, až to nepokrvíme váhu.
nebude. Thank you.
věříš. Ne, to nevadí vůbec. Ty to máš to jenom trošku. Jo, jo, to je to nestříhám. Já jsem stále nakáčel jenom ruce a nohy. Jako svině, ale on ten vybrá, to ještě zahrání dolů. Tam bude, tam je díra trošku. Tohle je určitě moje kolečka. Moje kolečka. Moje. A konová? Konová byla? Konová je někde. Tady nahoře je nějaká. Ona tam je. Teď si vem zbytek toho oleje a prolij to tím olejem. Dobrý, dobrý, dobrý. No, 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 no
Thank you.
Jo, to je spomeň, umí. Jo, klidně v tom sumu.
uděláte vršek. Jo. Udělej si ten vršek. Sundej ten vrch, ten měřák. Ale ten poprv. Nevím, co tíká se na ten poprv, to já už ho vidím. Když to bude mokrý v tom. Tak já to utřu do toho. Nevadí. Nevadí, tak. Honzku,
Ne? To musíme zasednout, tu hadici, mířit s tím někam tam prej. Tak si sedni dopředu, ale vole. No. Tak to sám. To není zas tak strašný. Já jsem vydržel sám a akorát to na konci, jak to tlačí ten papír, tak to škupuje. To je celá věc. Byli jsme zamrnaní všetci, ale... Co tady to šelpne, vole? Za chvíličku přinese Kamča gulášek. Nebo za chvíličku, za 10, za 15 minut se mi říká, nebo jak to? Už máme druhé nohy. Zaležela je. Akorát potřebuji asi, aby se si udělali ten telefon. Jo. Ten mobil ti dám už tak. Jo, sorry. Jo. Ale počkej, já to teda vypruji, protože už je to stejně to. Vyřešení, vole. Dokumentu.